Takže dneska chystáme zájezd na stan do Brd. Vylezli jsme a i tady máme sníh, takže tam ho bude asi podstatně víc. Uvidíme. Bacha, zatáčka. Tady vidím. Takhle to tady je absolutně neposypaný, do serpentín, do kopce, z kopce, příšerný. Silničáři zaspali opět. Beroun, Karlštejn, Srbsko, teďka jedeme. Hlavní tah? No, na Karlštejn, jo. Oni ani nezaspali, oni se vůbec nezbudili. No. Takže tady máme zamrzlou Berounku. Tamhle vidíme, jak se ledy zdvíhaly, když povolili a zase znova zamrzaly. Tamhle v tom údolí půjdeme nahoru k hradu Karlštejn se podívat. Takže tady hlavní třídou přicházíme nahoru k legendárnímu hradu Karlštejn, který ve svých útrobách skrýval korunovační klenoty, potom byl dobýván husity, potom se z něj stala ruina a až architekt Mokr ho přestavil do této podoby, jaké se nachází dnes, takže už to není originál původní středověká podoba. Takže tady se blížím k místu, kde se nalézalo opevnění obyvatelského tábora, z kterého byl dobýván hrad, který je tamhle. Až budeme nahoře, tak si to ještě nafilmujeme znova. No a tady sestupujeme po cestě do míst, která, jak vidíme, jsou oddělená buď přírodní takovou rozsedlinou, nebo jsou oddělená uměle vykopaným příkopem. A tadyhle na špičce byl zakopán buď prak, nebo vrhací zařízení, nebo děla, kterýma se tam do hradu házely věci, takzvaně fekálního původu, které se přivážely z Prahy, když Zikmund Korybutovič oblehl hrad ve snaze ho dobít a zmocnit se tak korunovačních klenotů. Ale to se nepodařilo. Přesto sem bylo házeno množství sudů, které byly přivežené z Prahy s fekáliemi z městské stoky. Byly tam házeny mrtvoly zvířat, čímž pádem se oblehatelé pokoušeli vnést do hradu nákazu, což se jim i částečně podařilo, protože po nějaké době se oblehatelům začaly i hýbat zuby, padat vlasy, jak vlastně byli nakažený a ty se na druhou stranu pokoušeli všechno eliminovat vápnem, které používali a nakonec hrad dobyt nebyl. Takže tady jsme teďka přesně na tom místě, kde určitě stávalo nějaké vrhací zařízení.
takových obyvatelských táborů tady kolem hradu na každém kopci bylo 5. On totiž nebyl dobře umístěný, byl vlastně mezi takto vrcholy a mezi takovým masívem na vlastní skalnatý špičce, takže ze všech stran ho mohli dobývat. A dva teda přidat? Dva ty slané. K tomu? No, já bych to radši dala zvlášť, protože no, tam je jo, sůl, můžu, jo? Vy říkáte k tomu, tak jsem, já bych myslela, že celkem. To má kutu, ano. Takže 572 let jsme si teď přečetli, dělí toto opevnění z roku 1937 od opevnění hradu Karlštejn, který se nachází tamhle vzadu v tom údolí. Altar. Takže pekárna v Nížku pod Brdy. No, a je to možný, že poslední prohlídka už tady proběhla a probíhá na zámku Mníšek pod Brdy, který máme tady před náma. Vznikly z původní tvrze a dokonce údajně tady ta pekárna byla tenhle týden vykradená nebo některá tady v místě a psali, že zloděj nakousl 2 dorty. Takže už máme večer, jsme tady někde ve Voznici pod Brdama, neustále leje a leje. Takže teďka jsme za deště tady, našli kemp Zlatý dno, už jsem to vzdával, ale Helík vytrvala, stále říkala, to není problém najít, tak jsme to nakonec našli. Vidíme tady množství placek, vím, že kemp byl v roce 2014 zničen lesáky, ale nakonec proběhla omluva od Lesů České republiky a toto místo bylo vráceno trampům k užívání. Je to památné místo Jerryho Packarda, který byl za války v roce 1943 popraven, ale vedl takzvanou zimní brigádu, což byla partizánský oddíl, který škodil Němcům tady v okolí. Hlad rozhodně nemám. Podívá tam hlad. Fakt? Aha. Já ho mám až kdyby mě bolela hodně. Pozor.